O tomto víkendu na hřbitově proudí davy lidí. Vyšší je tak i počet policistů, kteří na hřbitovech dohlížejí. Opatření pražské městské policie v rámci památky zesnulých probíhá každým rokem, letos trvá až do neděle 4. listopadu. Zhruba 200 strážníků zajišťuje zvýšený dohled přímo na hřbitovech, dohlíží na veřejný pořádek, ochranu osob majetku a také na dopravní kázní. V těchto dnech totiž dochází ke zvýšené trestné činnosti. Každoročně řeší policisté třeba krádeže tašek odložených kvůli úklidu hrobu. Lidé by si také neměli nechávat cenné předměty v zaparkovaných autech. Kromě pěších hlídek jsou na hřbitovech přítomny i hlídky jízdní skupiny, v nočních hodinách i strážníci z útvaru psovodu se svými služebními psy. Pečlivě se připravuje i správa pražských hřbitovů, ta každoročně posiluje bezpečnostní opatření. Proti loňskému roku jsme dokonce rozšířili kamerový systém a posílili jsme i fotopasti a i jsme změnili některá místa, tak jak víme, která místa jsou nejohroženější nebo nejodlehlejší. Pokud se ale přesto o své osobní věci bojíte, můžete využít služeb, které hřbitovy nabízejí. Na hřbitovech s ostrahou, to jsou ty velké hřbitovy, můžou využít, říkáme to stále, to, že ty kabelky a cenné věci můžou nechat u vrátného na vrátnici v zamykatelné skřínce. Až do neděle bude také kvůli dušičkám prodloužena otevírací doba hřbitovů. Třeba na Olšanech se tak brány budou uzavírat až v 18 hodin. Lukáš Kubat, Televize Praha.